Takže dobrý den, dám pan. Je to moc další videjka. Dnes si ukážem. Tak, abyste se připojili na můj kanál. Teda ne na můj kanál. Na můj server. Ale to tady přes jednu aplikaci. A to má, ta se jmenuje takhle. Multicraft. Aplikaci si rozevřem. Otevřem. A klikneme na tady toto, poštějme zrovna tohle, tady toto, ne, to jsem nechtěl, formulá jsem tady já toto, no a tady někde budete mít instalovat, no to kliknete, už se na to stáhne, dejte hrát, tak. Teď se nám tady co vyrobí jméno. Tak. Tady máte místní hru. A tady máte word. Jako word. A já chci. A bych vás poprosil. Jo. Bych vás poprosil. Tady si napíšete invite code, ten máte tady, invite code je tady, no, tady označím, invite code je tady, ten zadejte sem a připojíte se na server tady, to je své jméno. Mě pokud bude server vyplý, teď když je zaplý, tak vyplý. Já musím počkat 60 sekund. Takže teď se mi zapíná server. Od máte tady na tom host server. Píšte si tam pak ten invite code. Vy máte různé servery. No je to docela dobrá hra. Že bych chtěl, abyste se sem připojili a jelikož je to můj server, tak jenom 20 sekund a toto je můj server, na který si můžete napojit a můžeme si dát spolu nějaký survival a můžeme spolu hrát. Tak. Tady si opíšete, tady si to takhle, tady to. Vonku. Teď si vytvoříte váš server. Hra vám už je zaplý. Tady máte invite. To si to zadáte sem. To si zadáte sem. Když se napojíte, bude to vypadá nějak takhle. To se připojím. Tak. Vyrábím bloky, tak. Jo, o ne, jde to sem. Jo. Jo. A tady toto je server, počkejte. Já se to tady teď chvíli. Tak, už jsem tady. Už jsem tady. A tohle je asi tak nějaký spawn. Mám tady tuhle osobu. Musí tady dávat resistance. To je minimapu, což je hodně dobrý. A krava vás zabíjí. Že se brání. Jo, jsou tu one. Zvláštní monstra. Oh.
tady je kost. Já si můžu ochotit vlka, že? A nevím, spí jak vylezu, no to je jedno. Klikněte na blok, kliknete, dáte si ho sem, je to lehčí. Vládání. Tady je vlak, nice. Dokonce tady můžete i tančit. Ne. Admin. Je dobré. No, jako jo, tohle je můj spawn. Takže, tak no. Určitě stáhněte, připojte se na server. Jo, je tady. Pistón. Je tady pistón. Co si neměl položit sem. Tak. Polož se. Jo. Chvíli to trvá, ale jsou tady takové věci. A jedna věcí, abyste věděli, dá se propadávat z listí. A víte, co je nejvíc cool? Co je? Co jsou tady želvy? A z nich můžete získat i krunýř. Kdo má životu? V oranžovým, pojď. Pojď sem. Svině. Co to je? Pojď sem. Pojď sem, chcípni. Ne, já chcípnu. Chcípni. Já chcípnu. Je smazný ten krunýř. Co je tohle? Tf. A má ten krunýř, nice. A víte, co můžete udělat? Turtle egg. Co to je? Zastavím to. Když si to můžete udělat. Vysunám armor. Být. Žemaní, já prostě můžete mít na sobě krunýř. Což si myslím, že je dobrý docela. Tak jak vidíte, já jsem tady admin.
vlastně všechno to je ono. Mně štěstí. Jsem spolu to tady dole. A já se vás budu těšit dalšího videa. A si určitě se připojíte. Mějte se pěkně a čus.